Mám velkou radost z toho, že zámek Kynžvart dostal ocenění v podobě označení Evropské dědictví obdoby seznamu UNESCO v Evropě. V rámci napoleonských válek ztratili Metternichové, jejichž původ je jinak na břehu Rýna, svoje državy a museli jít do exilu do Vídně. V tu dobu se tedy Kynžvart, který ležel v tom rakouském císařství, stal hlavní takovou ekonomickou državou. Tím odchodem z Porýní se Kynžvart stal zhruba na 100 let, na 3 generace, jakýmsi centrem diplomacie a bylo to takový století rozvoje Kynžvartu. Jednou z těch hlavních osobností je tadyhle kníže Franz Georg, první kníže rodu, a jeho syn je dnes nejznámějším členem Metternichů. Je to pozdější kancléř rakouského císařství Klement Václav Lothar Paul Alfons Nepomuk, kníže Metternich Winneburg-Ballstein, vévoda z Portely a hrabě na Kynžvartu, etc. Tady se nacházíme v kancléřově pracovně. Je tady velmi vzácný artefakt v podobě stolu z Vídeňského kongresu. Vídeňský kongres de facto řídil kancléř Metternich a patří mezi jeden z těch jeho politických a diplomatických vrcholů. Na tomto stolu se údajně podepisovala ta závěrečná akta. Jedním z důvodů, proč jsme získali to mezinárodní ocenění Evropské dědictví, je vlastně úloha kancléře Metternicha coby mírotvorce. On se celý život snažil zajistit mír a jeho protipólem byl Napoleon Bonaparte. Tady jsou známý dva výroky. Napoleon Bonaparte při diskuzi v Drážďanech řekl: já kašlu na životy milionů lidí. A zatímco kancléře spíš charakterizuje jiný výrok, který použil právě při Vídeňském kongresu a řekl: válka je zlo, pošpiní všechno, včetně myšlení. Proto pracuji pro mír, navzdory protestům bláznů a hlupáků. Jedním z kynžvarských pokladů je prezentace nástolníků. V této podobě tady můžete vidět vlastně slavnostní tabuli pro 24 osob, který vévodí velký zlacený nástolník, který získal kníže Richard, když končil svoji diplomatickou misi v Paříži, právě od města Paříže. Jinak další takovou jako cennou kolekcí je právě ten soubor těch plastik z carrarského mramoru od Antonia Canovy. Nejcennější je to sousoší Amor a Psyché. Kancléř tohle sousoší od Canovy viděl v Louvru. Zamiloval se vlastně do toho sousoší a toužil potom ho získat, ale tam to samozřejmě nebylo možné. Tak se domluvil s autorem Antonio Canovou, aby mu udělal autorskou kopii. A Canova nakonec udělal 3 tyhle sousoší. Jedno je v Louvru, jedno je u nás na Kynžvartě, 3. v Ermitáži v Petrohradě. A liší se jenom v malých detailech a to naše je nejkrásnější. Málo kdo ví, že Sachlův dort vzniknul na dvoře nebo v knížecí kuchyni kancléře Metternicha, kdy kuchtík jménem Sachr vytvořil první variantu toho dortu, která později byla dotvořena doplněním meruňkové marmelády a čokoládovou vrstvou na povrchu. K tomu vylepšení došlo u cukráře Daimla a dokonce v tom 19. století probíhal soudní spor mezi Sachrem a Daimlem o autorství tohoto oblíbeného dezertu. A protože to známe pod pojmem Sachrdort, tak je jasné, že ten soudní spor vyhrál právě původně kuchtík kancléře Metternicha Sachr. Tady vidíme 4 oltářní desky od Bernarda Strigela. Patří mezi nejcennější obrazy tady na zámku. Pocházejí z roku 1516 a zobrazují legendu o nalezení ostatků svatého kříže. Protože jsme viděli 2 takové formální portréty, tak tady je vlastně kancléř Metternich v 5 letech.
Tak, nacházíme se v kancléřově knihovně. Knihovna byla taky jeho oblíbeným místem, kde trávil hodně času. V knihovně se nachází 24 000 svazků a jedním z takových cenných exponátů je Atlas světa, 4dílný Atlas světa, který pochází z první poloviny 18. století. Člověk dneska si myslí, že v tom 18. století jakoby neměli tu podrobnost takovou, ale třeba Evropa, ta je opravdu dopodrobna zmapovaná, potom třeba to Tichomoří už není třeba tak do detailu, ale přesto vlastně celá ta zeměkoule už byla známá už na počátku 18. století. Kabinet kuriozit je jednou z částí toho z historického zámeckého muzea. Je to místnost, kde se nachází zhruba 2000 předmětů. Každý z nich je spojen s nějakou událostí nebo osobností nebo s nějakým místem na planetě a má v sobě jakýsi příběh. Tady můžeme vidět třeba archeologické nálezy, ať už z Jižní Ameriky nebo egyptologickou sbírku. Je tady kuriozita typu měřič sympatií, nebo v druhé vitríně památky na významné osobnosti, ať už to byl přímo kancléř Metternich, nebo papež, nebo Marie Terezie, Marie Antonieta. V prostoru vidíme stůl Alexandra Dumas, na kterém údajně napsal svůj slavný román Tři mušketýři a hrabě Monte Cristo. Mezi nejstarší exponáty na zámku patří teda dvě pravé egyptské mumie, včetně rakví. Ta černá je starší, je 2500 let stará, a ta horní je teda o něco mladší, tam leží kněz Pentahutres, dole jsem zapomněl jméno zmínit, je to Ken Amon. Nicméně kancléř Metternich tyto mumie nekoupil, ale dostal je darem od egyptského místokrále Muhammada Alího ve 20. letech 19. století. Jakousi raritou jsou tadyhle ty podivné smotky, tak to jsou také mumie, ale jsou to mumie malých krokodýlků. Tady visí Kristus, který byl umístěn v zámeckém parku v kapli svatého kříže. Dneska v parku je jeho kopie, originál, protože je to velmi cenné dílo, je dneska tady na zámku uložené. A zámecký park je velmi jakoby důležitou součástí této letní rezidence a byl to jeden z takových jako milých projektů kancléře Metternicha. Provádím kontrolu. Takže tadyhle je vidět ten Kristus, který originál je na zámku, tak tady je teda kopie. Nicméně tadyhle ta halová konstrukce je opravdu unikátní v České republice. Inspirační zdroj vychází ze zámku v Luxemburku, to je v dnešním Rakousku, protože ten tvůrce toho parku v Luxemburku je stejný jako u nás na Kynžvarském parku. A tady ta konstrukce vznikla v roce 1835 u příležitosti příjezdu císaře Ferdinanda I. na zámek Kynžvart a je dochovaná i grafika, kdy tady císař s císařovnou se modlí právě v této kapli. Tohle je pomník na památku princezny Antonie Pascalini. To byla dcera knížete Metternicha, která zemřela velmi jakoby brzy po svém sňatku s hrabětem Jiřím Valdštejnem z Duchcova. Její rodiče ji měli velmi rádi, taky tady ve svém parku postavili tadyhle ten pomník na její památku. Obelisk neboli památník dvou císařů, ten vzniknul v roce 1835 a základní kámen položil císař Ferdinand I. S kancléřem Metternichem a je to památník, který symbolizuje dva lvy, jednoho spícího a jednoho bdělého. Ten spící představuje
císaře Františka I., který zesnul a na jeho místo nastoupil jeho syn Ferdinand I. A to je ten lev, který bdí. Lidi se taky ptají, proč je jeden šedivý a jeden červený. Je to proto, že v 90. letech toho červeného ukradli a podařilo se ho najít ve sběrných surovinách. Přivezl se sem a měl se začít restaurovat. Bohužel nebylo dost finančních prostředků, takže od té doby zůstal vlastně jakoby takzvaně rozdělaný a nejsou teda finance na to dokončit. No. Tady je křížek, který se nazývá Štolbový muka. Já jsem jel schválně z toho důvodu, že tohle se nám podařilo v minulých 2 letech zrestaurovat. Je to teda nepoměrně menší než teda ten obelisk. Je to jakoby věc, která byla poškozená vandaly několik let zpátky a trvalo teda léta, než se povedlo sehnat na to dost prostředků. Je to kulturní památka, takže to musí projít vždycky tím restaurátorským režimem. Tohle je takzvaný Mariánský údolí s takzvaným černým rybníkem. Tady se tvrdí, že tamhle ta lavička pod tím skalním jakoby výchozem, tak tam se dával ten GT. Ten zámek pro dnešní návštěvníky působí jako novostavba, která vznikla na Zelené louce v tom 19. století. Ale ve své hmotě má trojkřídlý barokní zámek a dvoukřídlou renesanční tvrz. A to, co to kryje, je taková jakoby tenká tlupička toho neoklasicismu. Ta obnova byla tak důsledná a tak velkorysá, že dneska jenom málo který návštěvník si všimne barokní klenby nebo výběhu renesančního hřebínku klenby. Takže u nás to působí jakoby čistě jednotně z toho 19. století, ale to baroko a renesance je v tom zámku stále jako čitelná a patrná. Dneska jste viděli kousek Kynžvartu. Přijeďte se na něj podívat zblízka.